15. březen 2014. Nizozemské studentky Chris Kremers a Lisanne Fron nastupují do letadla směřujícího z Amsterdamu do Kostariky. Dívky mají v plánu se přes Kostariku dostat do Panamy. Užít si dovolenou v letovisku Bocas del Toro. Prozkoumat krásy Panamy. Naučit se lépe španělsky a završit to vykonáváním dobrovolnické práce v místní dětské škole v městečku Bonquete. Na tento výlet obě dívky dlouho pracovaly a šetřily. Těšily se na svou vysněnou dovolenou v exotické zemi. V den odjezdu se Lisanne na letišti naposledy rozloučí se svým otcem. Návrat domů dívky údajně plánovaly 21. dubna. I když Chris starší bratr Sjors vždy uváděl 29. duben jako plánované datum návratu. Něco se však stane. 1. dubna obě dívky záhadně zmizí při pěší túře po stezce El Pianista. Jejich osud je do dnešních dnů nejasný a plný spekulací. Spousta otázek, co se ten osudový den odehrálo. Strašidelné noční fotografie, pořízené 8. dubna, pozdě v noci, tento případ ještě více dělá záhadným. Letošního 1. dubna 2024 to bylo přesně 10 let od doby, co se Chris a Lisanne ztratili v Panamě. V den tohoto smutného výročí vyšel v novinách La Estrada Panama nový článek od Adelity Coriat. Většina článku se týkala hlavních skutečností tohoto případu a přiblížila čtenáři časovou osu dne, kdy dívky zmizely. V článku bylo však něco, co nebylo ještě doposud zveřejněno. Ve spisu prokuratura podezřelé vůbec neidentifikovala. Článek uzavírá anonymní vzkaz, který dorazil na nizozemské velvyslanectví v Kanadě. V něm se píše: prosím, nepřestávejte s pátráním. Existují důkazy. Pátrali jste na špatném místě. Zločinci jsou na svobodě. Pravost vzkazu potvrzuje na Redditu Matt z webu Imperfect Plan, který si vzkaz také přečetl. Co mě dlouhou dobu zajímalo, byly záznamy z kamer osudného dne, kdy dívky zmizely. Podařilo se mi zjistit, že majitelka školy Ingrid Lammers,
Krátce po zmizení dívek zveřejnila na svém Facebooku informaci, že jí policie sdělila, že existuje kamerový záznam, na kterém jsou dívky zachyceny v místním supermarketu. Pravděpodobně šlo o supermarket Romero. Ale že než tam údajně policie dorazila, aby se na záznam podívala, byl už přepsaný. Ve spisech k případu není zmíněn ani jeden kamerový záznam, kdyby dívky byly natočeny. Stejně tak zprávy o tom, že Chris a Lisanne byly viděny v místní lékárně. Je to zvláštní, protože v centru Bonquete určitě musely být kamerové body, ale nikdy se nic neobjevilo. Bylo by velmi zajímavé vidět, jak Chris a Lisanne vypadali a jak byli oblečeni v den svého zmizení, nebo den předtím. Možná by to pomohlo rozplést množství protichůdných svědeckých výpovědí různých lidí, kteří tvrdí, že viděli na stezce pianista. Stále mi ale vrtá hlavou, že policie o existenci záznamu z kamer supermarketu, kde byly dívky viděny, věděla. V nizozemských novinách se uvádělo, že policie potvrdila, že dívky byly zachyceny na průmyslové kameře v Bonquete, poblíž supermarketu a krátce předtím, než se vydali na túru. A přesto došlo k jejich nenávratnému smazání. Co když dívky měly na sobě úplně něco jiného, než na fotografiích z túry po stezce El Pianista? Dívky byly údajně v místní lékárně spatřeny v osudový den v úterý ráno. Což i odpovídá informacím od hostitelské rodiny, že se Lisanne necítila příliš dobře. Bolelo jí v krku a měla astmatické záchvaty, nejspíše nachlazení. Těsně před svým zmizením v Panamě si Chris a Lisanne koupili pozoruhodně velké množství prostředků proti komárům. To může naznačovat, že se připravovali na delší výšlap a možná ne sami. Dubna 2014 se obyvatel Bonquete Lee Zeldzer vydal za majiteli restaurace Doris a Giovannim Santorovými a vyspovídal je ohledně zmizení Chris a Lisanne. Doris mu potvrdila, že jsou majiteli psa Blue a že její manžel dívky viděl, jak stopují směrem k El Pianista. Celou dobu jsem se mylně domníval, že Blue je pes místní hostitelské rodiny, u které dívky bydlely. Dlouhou dobu tyto nesprávné informace uváděla i Wikipedie. Doris také uvedla, že Chris a Lisanne s jejím manželem na začátku procházky krátce hovořili. Lee na jednom diskuzním fóru uvedl, že majitel restaurace Il Pianista, Giovanni, s dívkami 1. dubna mluvil a řekl jim, kde mají chytit autobus zpět do Bonquete. Poté jeden zaměstnanec restaurace viděl stoupat po stezce mezi 15. až 15:30 hodinou odpoledne. Jejich pes Blue, který často sleduje pěší turisty, šel s nimi. Nikdo si nevybavuje, že by je viděl vracet se. Jediný, kdo se skutečně vrátil, byl Blue. Doris se domnívá, že vzhledem k pozdní hodině nemohli dojít daleko. Ona i Giovanni si myslí, že se opravdu vrátili, jinak by s nimi pes zůstal. Všechny tyto informace poskytli přímo vyšetřovatelům. Na tomto videu je velmi dobře vidět, kudy se jde na stezku Pianista. Hned vedle se nachází ona restaurace. Pokud by to ale tak bylo, proč by pes Blue, který dívky následoval, nebyl na žádné z jejich fotografií vidět?
Určitě by se s ním dívky chtěly vyfotit. A také i čas vůbec neodpovídá. Na fotografiích pořízených Chrisa Lissán na vrcholu stezky El Pianista bylo kolem 1 hodiny odpoledne. První fotografie z toho dne byla pořízena v 11:08 dopoledne. Vymysleli si to Doris a Giovanni, nebo si dívky spletly s někým jiným? A nebo se snažili vyšetřovatele zmást falešnou stopou? Časy na fotografiích jsou stále velkou záhadou, protože se rozporují s výpovědí mnoha svědků, kteří je toho dne měli vidět. Pak tu máme noční fotografie, pořízené 8. dubna kolem 1:30 po půlnoci. Vydávala se na těchto fotografiích třetí strana za Chris a Lissán? Hlavní námitky proti tomuto scénáři jsou, že byste potřebovali pachatele, který je trpělivý, schopný plánovat několik kroků dopředu, pokusit se zinscenovat to tak, že se jednalo o nešťastnou nehodu, a že 8. dubna ještě dívky byly naživu, ztracené v džungli. Vyvstává ale otázka, nestačil by pachateli, kdyby se toho fotoaparátu prostě úplně zbavil? Souhlasím s názorem Scarlett, že se kamera prostě musela najít. Stejně jako se musel najít batoh, aby se rodinám dostal zadosti učinění. Zastavilo se probíhající pátrání a aby se příběh zmanipuloval k závěru, že to byla nehoda. Kazilo to průvodcům i celé Panamě cestovní ruch a bylo velmi nutné to co nejdřív jakýmkoliv způsobem objasnit. V tomto článku od novinářky Adelty Coriat je podrobně popsáno, jak forenzní specialista zkoumal kus kůže, jak se později ukázalo, patřící Lissán. Měkký, podlouhlý kus tkáně, který sotva vykazuje známky rozkladu a který byl nalezen koncem srpna v blízkosti holení a stehenní kosti Lissán Frón. Oba tyto úlomky kostí a srolovaný kus kůže byly nalezeny několik měsíců po nálezu Lissániny nohy v červnu. V článku není uvedeno, kdo kůži přinesl, ale podle více zdrojů to byl zřejmě opět průvodce F. Laboratoř biomolekulární analýzy DNA, která se nachází ve městě Sabr, ji pozitivně identifikovala jako Lissáninu kůži. Adelita Coriat byla sama přítomna forenznímu zkoumání tohoto srolovaného kusu kůže a podrobně o něm psala. Již dříve tentýž koroner analyzoval jiné kusy kostních důkazů, které našli obyvatelé Alto Romero na břehu řeky Calabre v provincii Bocas del Toro, místa vzdáleného 12 hodin pěší chůze od El Pianisty. Adelita Coriat ve svém článku také zdůraznila, že jak rodinný právník Enrique Arocha, tak Octavio Calderón, jeden z kriminalistů, s nimiž se La Estrella de Panama radila, tvrdí, že Chris a Lissán byli zavražděni. Koroner byl překvapen stavem srolované kůže. Protože byl známo datum nálezu 29. srpen 2014, umožnilo by to koronerovi s větší jistotou stanovit okamžik smrti, respektive podmínky, v níž tělo poté zůstalo. V některých částech kůže byly malinkaté otvory, známky přítomnosti jiných druhů hmyzu. A zde vyvstal první vědecký problém. Vycházíme-li z předpokladu, že dívky zemřely v prvním dubnovém týdnu, tedy 5 měsíců po události, by se larvy neměly vyskytovat.
Dále uvádí, že tyto larvy jsou prvními požírači mrtvoly. To koronerovi napovídá, že kůže byla delší dobu ve vlhkém prostoru, ve stínu, při nízkých teplotách. Soudní patolog tedy uvedl, že má dojem, že nalezený kus kůže byl někde v temnu a chladu, nebo dokonce v lednici. Avšak Bethsaida Pitty, panamská prokurátorka, pověřená vyšetřováním smrti mladých dívek, poznatky koronera a Adelity Coriat zcela zpochybnila a uvedla, že se domnívá, že nalezená kůže pochází z krávy. Další věc, která je opravdu skandální a vůbec si nerozumím. Je to zarážející vzhledem k tomu, že profesionální koroner kůži podrobně prohlédl za přítomnosti dalších lidí a určil, že jde o lidskou kůži, která patří lisán. Původní článek La Estrella byl záhadným způsobem po čase z internetu odstraněn a jeho text byl v blíže neurčené době upraven a znovu zveřejněn, přičemž byla změněna zásadní informace, že nalezená kůže patřila lisán. Nyní se v novém článku najednou uvádí, že šlo o zvířecí kůži. Žádné další informace, které by to vysvětlovaly. Žádné sdílení důkazů, které by to podporovaly. V oficiálních dokumentech se uvádí více kusů kůže. Například se popisuje, že nějaká kůže byla původně ještě připevněna k lisánině holení kosti. Jak je tedy možné, že to byla kravská kůže? Vypadá to, jako by státní prokurátorka nechtěla, aby se objevil takovýto přelomový důkaz o neporušené kůži z holení kosti nalezené 5 měsíců po zmizení dívek. Nerozložená tak, jak by měla být. Mimochodem, jak Coriat, tak koronerovi bylo údajně osobně vyhrožováno. Podle mého názoru bylo vynaloženo všemožné úsilí, aby se fakta, která ukazují na trestný čin, zametli pod koberec. O tom, proč nikdo nemůže najít lisáninu pitevní zprávu ve spisech případu, můžeme také jen spekulovat. Pitty nikdy nenabídla oficiální zmínku nebo vysvětlení záhadného zmizení fotografie 509. A tak bych mohl dál a dál pokračovat. Panamská prokuratura celé vyšetřování naprosto spackala a z důkazy nakládala tak, aby to vypadalo, že šlo o nehodu a že dívky nešťastně spadly do řeky. Nikoho asi nepřekvapí, že prokurátorka Pitty byla v roce 2015 propuštěna. Přelomový důkaz, který by případ posunul dál, se již pravděpodobně neobjeví. A tak tomu musíme jít naproti a vydat se po stopách dívek. Najmout si přímo průvodce F, osobně vyslechnout a zdokumentovat očité svědky a uskutečnit rozhovory s místními lidmi. Proto jsem se rozhodl pro cestu do Panamy. Pokud tuto výpravu budete chtít podpořit a pomoci ji realizovat, můžete na speciálním transparentním účtu založeným pro Chris a Lisán. Pohyb účtu a kolik se momentálně vybralo, můžete sledovat kdykoliv. Žádný poplatek není a celá částka bude výhradně použita na cestu do Bonquete. Moc vám děkuji za váš zájem o případ a budu vděčný za jakoukoliv podporu. Těším se na vás brzy u dalšího videa. I'll say goodbye anyways. I really want you to know that I really like you guys. And
I want to give you a hug, but I wish you all the best for the rest of your lives and stuff. I'm really going to miss you.